Já slyším kroky. Já taky. Vendel, já slyším těma ťapání střevíců. Ne, ne. Tady je Popelka. Ne. Já ho slyším. Vendel, to je Popelka. Je blízko, kámo, on je blízko. Je to blízko. Popelu si kůži. Děláš si srandu. Tak neodleť, ať se z tebe nestane husa. Ne, on mě zabijí. Čus, já jsem dalšího videa a tentokrát tady máme další Roblox a tentokrát se tady s Ryderem a dneska si zahrajeme takovou úplně senzační halloweenskou nebo hororovou minihru s názvem Before the Dawn. Pro všechny milovníky hororu je tahle ta hra úplným skvostem a popravdě strašně vypadá dobře. Hrozně mi to připomíná hru Dead by Daylight. Je to vlastně o tom, že máte jednoho vraha a máte jinak ostatní samý lidi, prostě, který se snaží prostě přežít pro nějaký určitý čas. A prostě ten vrah musí samozřejmě všechny vyzabíjet. A vždycky máte úplně někoho jinýho, třeba máte vetřelce z Aliena, nebo máte Freddy Kruegera, takhle, nebo prostě Jasona. Jako máte tam opravdu hrozně moc příšer nebo takovýhlech zabijáků a je to vážně super. Takže pokud máte rádi takovýhle hororový hry a chcete třeba, abych z toho natočil ještě další díl, byl bych moc rád, kdybyste hodili nějaký ten like, kdyby tady byl třeba 2000 lajků na tomto videu, tak by to bylo vážně super. No nicméně, já už to nebudu zdržovat a vrhneme se na video. Tak to bude něco, kámo. Jdeme na to, promastím si. To jsme zrovna nepotřebovali vidět, Ryder, ale dobře. Ne, já jsem neříkal pomastím se, že já jsem říkal, že si promastím jako ruce, ne, jako na to. I to zní divně. Hele, koupím si tracker za 50, protože bez toho se neobejdu. OK. A já jsem si dal random, tak bych to podal, nemám prachy. Tady si dal taky random. Tak jsi měl nějakých 200, jsi říkal. No, tak jako, nebudu trácet, ještě na další hru, pak můžu mít nějaký ultimátní pack, víš co. Víš, co je blbý, že si tady nemůžeš prostě jít třeba popcorn nebo tu pizzu, co tady je. Hej, to bych si dal, hej. Dobrý kuličky. Takhle bys třeba mohl uplatit toho týpka, co nás tady bude prostě nahánět, že bys mu nabídl pizzu, prostě nech mě žít, kámo. Kámo, chceš tady pizzu, prodávám. Já bych si, hej, dobře plní lezeš, budeš? Tam je napsaný, ho, já to nepřeštu. Ukaž, co? Papa Roblox, to je nějaký. Dobře. Já to mám nějak nahlas. No zase jakože asi se chvilku pokáknu. Jo, pokákneš se, dobře. Asylum. Aha. Dobrý no. Hele, někdo napsal ahoj, bude video. Aha, ok. Asi vypnu asi chat a přátelé. Jdem na to, kámo, já jsem úplně zvědavý, jaký to bude. A zase to podělaný. Podělaný, nesnáším to. Jak jsem říkal? Blázenec. Blázenec. To je tak, kámo. Hej, třeba to bude úplně psychopat, jakoby, který se odtrhnul z toho křesla takovýho. Kde seš? Počkej, já zkouším jít nějak pod postel. Jo, někdo tady zařval, ej. Kde seš, kámo? Vendeli, já zařvu. Jo, já mám holčičí hlas. Ty jsi holka? Nejsem, ale zařval jsem jako holka. Ryder, prostě, tak už si to přiznej. Ne, já nejsem fakt holka. Vendel, slyšel jsem kámo. Nůž. Vendel, já jsem slyšel nůž, prostě jak se někdo brousil nůž. To jako fakt? Jo. Prostě takový to, jak jsi v té masně, ten řezník tam a jak se to prostě brousí. Jsi dobrý řezník, ne? Jo, to je nějaký řezník, prostě jak z toho, z Outlastu tamten, jak těm naháněl prostě s tou mačetou. Jo, jasně, jo. No to bude zajímavý, hej. Jsem venku teďka. Jo? Jo. Vendeli, ne, nejseš ten. Sakra, já to vidím, kámo, pojď sem! To si děláš. Proč jsi mi to neřekl? No. Mně to mohlo dojít, když jsi mi řekl, že jsi si nic nekupoval. No právě, já úplně doufal. To si děláš ze mě chlupatou ryť. Jo, pořádnou. To si děláš, kozy. Kopak se tady slyšíme, pojď sem, no pojď ke mně k tatínkovi, no jo.
Je dobrá maska, co? Mason jsem, kámo. U tebe prostě nikdy nejde poznat, jestli ty jsi ten vrah nebo ne, to je fakt hrozný. Ryder mi to nedokáže to odpustit, protože já jsem to udělal předtím, když jsme jednou hráli. Takže jsme, že jsem prostě byl taky ten, já jsem byl alien předtím a... Tak co? To je fakt hrozný s tebou, Vendel, já už ti nemůžu tě ve hrách věřit prostě. Nevíš, kde jsou, hej, kámo? Počkej, jenom spectate. Jo, tak ty jsi jinačí ten, psychu. Mason, kámo, to říkám. Lol. Kam tady někde byl, já ho slyšel. Počkej, já můžu spektovat jenom tebe? Jo. Ok, no, tak vidím tebe jenom. A ty vidíš normálně, nebo jak vidíš? Já vidím, no, normálně. Úplně normálně, že nemáš takhle, já vidím jak normální člověk, prostě jak normální survival. Takže tmu nemáš, jo, vůbec? No, tmu mám trošku, no. Ale... Lepší než... Oh, dobrý rage. Ty máš speed nějaký? To je rage, no. A to ti dalo samo? Ne, to tady... Dobrý červený oči, ne? No, oh, come on the fuck! Ty magor, ne? No tak ty jsi magor, že jo? Hej, a co? To si budu o tebe pamatovat, díky. Já jsem to nemyslel, promiň, tak jsem to nemyslel. Haló? Kámo, nevíš, kde jsou? No, já koukám na tebe, že jo, ale zatím nikoho nevidím. Počkej, si otevřu chat. Já jsem něco si... Jsem něco slyšel. Tak já vám mu napíšu schválně, kde je. Schválně jsem zvědavý, jestli se ozve. Kam teď ký mrtvoli tady? Tak děláš si... Aha. Hele, víš, co bych pročekoval? Zkusit tam, kde je ta koupelna a jak tam byly ty sprchy, víš? Já nevím, tak jak tam... kde je koupelna tady. Hej, podívej se tam, jestli tam někdo není náhodou. Sena. Sena, ok, tak zkus tu koupelnu. Kam, ale kde je koupelna? Já vůbec nevím, kámo, já si to vůbec nepamatuju. What? Prostě psycho už, no. No, je to vlastně obrovský tady, že jo? No, je to mega velký. Zrovna ten Asylum je docela dost velký, jako na to, že prostě vůbec nevíš, kam máš jít, no. Mám, ještě tam máš jakoby, to jakoby druhou část, že jo? No, jak se mám dostat ven, nevíš kudy? Netuším, ale teď tady píšou v chatu, že někdo je pod postelí. Aha. A já si myslím, že možná bude někdo i v té koupelně, no. To už se, tady jsem byl! Kam máš rage, tak... No právě to pročeknu rychlejc. Se potřebuji dostat ven. Vůbec nevidím nikoho. Vůbec ta hudba, ne? Ne. Se venku. Jo, nice. To je blbý, že můžu spektit jenom počkej, tebe. Počkej, Někdo se ticho! Zasmál. Tady je někde. To bude na, kámo, ne, tam ne. Jdi zpátky, jdi na druhou stranu. Tady nikdo není, kámo. Podle mě jdi ven, venku to bylo. Jo, dobrej! Ouuu, pojď sem! Kámo, tak ty jsi jinak dobrej, ty krásy, ty máš dobrý sluch. Ty říkal, že tam bude prostě. Okej, okay, jdeme ven. Super, ty vole, nice. To pročeknem. Ty krásy, ty lidi, co to koukají večer, tak se asi za chvilku taky pokáknou. Já se pokáknu za chvilku, až to budu hrát prostě doma, jak nějaký cápek, že jo? Ty můžeš takovou nahodit tu atmosférku, poslouchej, jo? Takový to, když ty lidi koukají teďka večer a ty jenom řekneš, představte si, že za váma je teďka prostě ten psychopat s tou maskou a oni jenom se otáčí, pojďme pomoc. Taky Vendali by se tam za váma objevil. Jo, no, a fakt představte si, že prostě kdybyste normálně hráli takhle o půlnoci a najednou si prostě podíváte za sebe a tam prostě na vás kouká nějaký magor, ne? Ale představ si to, ty jsem si představ úplně jinou věc. Kámo, no. Představ si to takhle. Ty bys tam přišel, ne, prostě, zabij vás Vendali. Pepedouš, ne? Ne, a oni by jenom, prostě ty bys tam byl za nima s tím mečem a oni na tebe, dáš mi podpis? Jo, to by bylo dobrý, ale jako to vybral. Ok, 6. ráno, tak jsem tady nechytnul všechny. Co se dá dělat? Přežili to, ale... Jenom jedna, aha. Jedna hol. Aha, má Pikachu a na tričku. Jo, no. A tak prostě... jo, jako já to beru dobře, že jsem aspoň toho, jako, skoro všechny jsem zabil. Je dobrý. OK. Jsem člověk, co seš ty? Já taky, no. Jo?
Mhm. A co si vybíráš? Tracker. Se jak nechce věřit, Raidere. Ne, fakt, Vendali. Jo? Věř mi. Jo? Mně se jako nějak nechce věřit, že budeš zrovna ty teďko human. Nechce se fakt mi to věřit. Fakt. Jo, nějaký důkaz, tak šup. Jaký jako důkaz, jak ti to mám ukázat? Já nevím, prostě důkaz nějaký, šup, na Facebook. Na... Jo, na Facebook ti pošlu screen. Jo, za super londýnský hodiny, pojď mi. No jo. Jo, Revenant. Počkej, to je jak ten film s tím Leonardo DiCapriem, ne? To se tady objeví. Kámo, já se bojím, že ty fakt seš ten... Degeš. Ne, neboj se. Jo, pe, já to na tom jeho hlase, to slyším. Ne, Vendali, fakt ne, musíš mi věřit. Jo, jasný, no. Tak dobře, tak pokud se na začátku nesejdem, tak seš ten hajzl. To bylo drsný. Počkej, a. Ow, tak jo. Kde se až Vendali, když tak? Zařvi. Jak zařvi? Dej jenom má taky to. A. Zařval jsem. OK, takže seš to ty, no. Tu sněží, kámo. Seš to tež, no. Ne, fakt, kde seš? Jo, seš to ty. Já zařvu, poslouchej. No neslyšel jsem, no. Já jsem zařval jak holka, hej. Jo? Ano, teď jsem v nějaký... Tady se taky můžeš schovat do toho, do té skřínky. Počkej, mám zase foťák, aha. Počkej. Co jsi za foťák? Ty jsi ve skřínce? Jo, byl jsem ve skřínce. Čus! Kámo, já jsem... Kámo! Co? Pojď se na tracker. Dobrý, pohoda. A slyšíš to? On má rage nějaký. No Jason je tady někde s náma, do skřínky! Jaký Jason? No to je ten, co jsem ho měl já! A zhasni! Svítím nebo ne? Já nevím. Kam? Já jsem vevnitř prostě. Já taky! Já jdu ven. Slyšíš to? Zhasni! Neboj se! Já to slyším, kámo! Je to v pohodě. To je to máte prostě nejlepší, že máte jako Outlast. Prostě vlezete do skřínky a chcete se schovat. Taky prostě clickbait název. Outlast v Robloxu. Kámo, dělej, pojď. Tak jo, jdem pryč, pojď. Tak jo. Asi necháme, jo, čum. Dobrý, no, tak tam asi nejdem, Raidere, pojď. Zabili. Zpátky, pojď, tady, pojď tady. Oni někoho zabili, ale Vendali. Já to slyšel, pá, tam tím směrem a tam nejdu. OK, fajn, takže jdeme pryč, nechal tady nějaká chatrč. Nemůžeme jít nahoru? No, nemůžem. Kámo. Ano? Nejde to blízko? Ne, pohodě. Já slyším tu pecinkání nějakých klíčů. No třeba tady nějaký sop a má na sebe rolničky. Jo, dobře no. My jsme dobrý úplně, sop. Ale my jsme na konci někde. Slyšel jsi to? Jo, slyšel jsem meč vytáhnut. Jo, my... What? Dobrý, snad jdeme dobře někam. Koukej, víš, co by to chtělo najít? Počkej, dej jsem děl červený oči. Slyším řetězy, kámo. Pojď horu. Jo, dobrý. Moc se nebude most. Kámo! Ne! Ne! Vendali! Pomoc mi! Jelej, zvedni se! Já nemůžu! Ne! Jelej, přeši to! No dej space, Vendali, space dej! Já mačkám space! Já nemůžu nic dělat. Vendali, můžeš mi pomoct? No nejde to! Já jsem zabořený ve sněhu hlavou. Ježišmarja, já tě vyfotím! Pomoc mi. Foťák. No ty to si děláš stranu, že mě nefotíš. Pomoc mi. Já si vždycky s tím vyfotím. Prosím, Vendali. A že jsem ho přivolal, čus. Já si koukám aspoň na tracker. Já jsem ještě zavolal, kámo, tím F-kem. Jo, já jsem si čupnul. Dělej, pojď nahoru, dělej. Čupnul jsem si, pohoda. Lezu. Jo, čum na mě. Vyskoč, dělej. Dobrý. Zůstaň tady, kámo, tady. Můžem na strom? Ne. Můžem na strom, opět sletěl, ne? Prosím, chci na strom. Tady musíš, to mojí cestou musíš. Ne, já to vezmu tu. Tak to nedáš. A. Jsem tu. Kámo, už je blízko? Ne, v pohodě. Ježišmarja, taková. Počkej, já si vyfotím. Já nemůžu vyskočit. Je dobrá póza. Kámo, mě teďko zajímá, jako jestli on teďko přijde.
A jestli nás ještě podřízne nebo. Jo, kámo, vypni lampu. 120 těch bloků, 105, 80, 70. Je ti jasný, že on vidí? Kámo, děláš si srandu? On je pod náma, vidíš ho? On je pod náma, kámo! On nás nevidí! Vendale, prosím. Kámo. Čus. Ne! Jaká? Lajzer, utíkej! Kámo, ne. Já mu utíkám. Já jsem ve skřínce. To je 20 sek. Kámo, ne. Já jsem ve skřínce. Já taky, já mě pumpuje srdce. Já slyším kroky. Já taky. Vendel, já slyším těma ťapání střevíců. Ne. Tady je popelka. Ne. Já ho slyším. Vendel, to je popelka. Je blízko, kámo, on je blízko. Je to blízko. Propehu si kůži. Děláš si srandu. Tak neodleť, ať se z tebe nestane husa. Ne, on mě zabíjí. On mě zabil. Kámo! Úplně jenom taková animace, jak do mě bodá nožem. What? No. The fuck, kámo. Ty kráso, počkej, 5. hodina, okej. Okay. Okej, tak já dám spectate, jdu ho spectatovat. Já jsem ve skřínce, neříkej mi, že je u skřínky. Já nevím, není, teďko ne. Hej, nebyl to ten Čech? Ne, není. Nějaký kufrič? Ne. Vendale, on tu chodí. Já jsem proč se zapomněl mi... koukat. Proč jsi mi to neřekl? Já jsem se zapomněl koukat, kámo, sorry. Dobrý je Ryder, čus Ryder. Čus. Jsi nějaká holka s tebou, hej. Mm. Chce dítě, prej, říkala. Počkej, co? OK, tak on to ten cápek vyhrál. Mm. To si děláš, jo, čumraní. Dobře ti tam probodnutej nožem. Taký drsňák, ne? No. Ty jsi byl probodnutý, kámo, nožem. No ty, já jsem to tam měl u tebe, úplně napravo si byl. Já jsem taky tě viděl napravo, jak jsem byl, jakoby jsi seděl a měl jsi probodnutý břicho. Aha, tak jsem to měl úplně naopak, zvláštní. Přemýšlím, co si teďka vybrat, co bude nejlepší. OK, a mám zase random, asi si dám. Já si vždycky dám ten tracker, ten je prostě pro mě úplně klasika. No, jak já si dám vždycky ten random, protože je takový... Jako neutratí žádný prachy, že jo? Jo, jsem zvědavý, jestli bude nějaká mapa, kterou jsme ještě nehráli. Jo, no, to by bylo fajn. Mně se hrozně líbil teda ten Alien Isolation, co jsme tam minulé hráli u tebe. By the way, pokud byste to neviděli, tak u Rydera vyšlo úplně stejný video na této minihře. A úplně já jsem tam hrál za Aliena, takže... No a trošku si mě Trošku jsem zradil Rydera, tak se ještě můžete kouknout. Kráso, kámo, ale to byla největší zrada, prostě ty jsi to úplně poznal podle toho, jak jsem ti říkal, že jsi prostě blízko, ne? Oh yeah. Jo, když tak máte odkaz v popise videa, kdybyste nevěděli, OK. Zatočeno. Ve tmě mi asi nedáš. Dobrý shipyard, aha. Kamu, slyšíš to? Jo. To je jak zvuk jak z Terminátora. Neříkej mi, že proti nám půjde Terminátor. What? Kamu, jestli proti nám půjde Terminátor, no tak to bude jiný halus. Terminátor, jo. Protože já jsem slyšel, to byla, to jak to začínalo, tak to byl zvuk z Terminátora. Prostě hudba. Aha. To neříkej mi, že bude proti nám Terminátor nebo nějaký T-2000, nebo jak jsou tyto roboti, asi nepamatuju. Krásno. Kámo, kde seš? Nevím vůbec, někde u nějakých beden. By the way, mám... Já mám Night Vision. Ty máš Night Vision, jo. Jo, dobrý Night Vision. Počkej, ty jsi zdal vlastně random, tak proto máš Night Vision. Jo. Že jo. Já mám ten tracker. Čekej, tak já dám. Vidím nějakou holku přede mnou. Čus, jak se máš? Protože to s tím Pikachuem. Ale kde tě můžu najít teďko? Já vůbec nevím, počkej, já ti řeknu přesně. Já jsem u kontejneru, ty jsou tady všude, jasně. Ale v nějakého baráku jsem tady byl. Tady nějaký most na tu loď, kámo. Jseš na lodi? Počkej. Já jsem tady, jsou nějaký... To je fakt robot, kámo, jde za mnou! Nech tě být! Ne!
Vendali, promiň. Tak seš! To si děláš srandu! Já jsem ti to musel vrátit, promiň. Ryder mě zradil. Slyšíte to? Zradil mě! Tomu neodpustím. Ty jsi mě zradil dvakrát. Jo, jo. Chápeš. Tak já tě budu spectatovat, jo? Tak kam, jo. A takový robot? Ne, asi ty. To je mega, já jsem říkal prostě Terminátor, že proti mě půjde, ne, opět. A to mě štve, že prostě... Že dobrý zvuky děláš. Kam, já chci... Já jsem tu bugnutej. Koukám, no. Dobrý zvuky. Tady někde bude. Jo, a... Chudák. Jak to řekl, chudák. To je škoda. Konec. No, tak Ryder to nedal. Oh yeah, vyhráli jsme. Holka přežije. Jo. Mě zajímalo, kdy byla schovaná. Mě pomstila, víš, protože... Ale to, jakože vedl jsem si dobře ty krásu. No. Strašně rychle jsem vyvraždil prostě ty lidi a ten poslední vždycky hardcore najít. Jo, no. OK, tak jaká bude mapka, jsem zvědavý úplně. Aha. Dobrý hřbitov. Viděl bych to na kostel. Jo. Dobrý kostel. Na 100%. Já nevím, teď jsem si vzal můj tracker. Já mám random, takže já nevím. Třeba ho budu mít já. Okej, okay, někdo má tracker kolem mě, slyším. Já taky. Třeba ho mám já. A nebo... Nebo tak. Jsem zvědavý, kam. Dělej, už se spavni! Okej, okay, já ho nemám, já mám past. Ty máš tracker, tak jo, jdem. Kámo, ale teďko kudy, že jo, zase? Kudy. Pé, čus. Dobrý smích. Hej! Vím, že ten kostel, protože kdybychom minule šli doleva, tak mi půjdeme rovněčko. Hele, ty máš pastičky. Já mám, no. Počkej, tak já jsem dám, počkej. Jo, past. Bylo by dobrý. Tady kostel! Tak jo, teď si budeme muset dostat nahoru a pak tam dáš tu pastičku nějak. Kdybych chtěl někdo... nám nemohl dostat. No jasně no, to máš pravdu, hej. Počkej, tu jde, ne! Tak, hop, Jak jsi tam minule dostal? To by mě docela zajímalo. Dobrý, jsem tu. A, nice. Ha, dám past sem. Můžu? Hej. Ne, měl bys jít dát okolo nás prostě. Já ji tam nemůžu dát ani. Tak jsem na tom místě, kde byl ten týpek. Ale počkáme, chci dát sem, že jo? Hej, nemůžu furt? Musím evidentně asi počkat, než si to spavne ta pastička. Vendali 180. Zhasni. Tak mu to řekni. 50. Děláš si srandu? Hej, co to? 28. Ty kámo, jaký ten pavouk! Co to je? Já ho nevidím, naštěstí. On nás neviděl. Ale pasta je, jo. On to někdo zavolal. Jsi srandu? 60. 70. Vzdaluje se. Nice. Aspoň něco, my tady tři, že jo. Co tady zase? Já jsem se zasmál, tak sorry. Už mám otazníčky, on úplně odešel. Pohoda. Mě to vůbec nevadí. Ne. Kámo, ale to je fakt super. Si musíme počkat, až mi tady se spavne další ta past. A ji hodím ještě sem, takhle před to prostě. Nebude vědět vůbec. Jsem se na 100% nedostane. A zajímalo mě, jak to funguje ta past, jakože že ho to jako zabije nebo spíš stopne. Spíš já si myslím, že ho to stopne a my můžeme utéct. Hele, další past, jo? Pohoda. Okej. Okay. Zde plazíme, ne? Jaká má ten hnusný zvuk, jak tady ten pavouk, ne? Vendely? Ne. 50, 50. Děláš si srandu? Hej, děláš si srandu? Sakra, zhasni! Proč nechce zhasnout? 98, 111. A dobrý. To 4. 90. Já to slyším, kámo. 91. 80. 70. Pode mnou! On je pode mnou! Kam on tam skáče, ne? Ježiš, takový... Co to je sakra za pavouka? Ten je pěkně hnusnej, kámo. To je megálně hnusnej, kámo. Hey!
Jaký hnusný hlad. Ježíš, no co to je? Jak se nemůže dostat, ne? Ne, asi, neví prostě. Kam, myslím si, že na to přišel. Protože šel tím směrem tam. Já si myslím, že se kam ani nedostane. Že prostě je pavouk, že prostě nemůže ani tady projít. Že je takový obrovský, no. Je mega velký. A mě tady jsou tři pasty, jako, tím neprojde. Ještě tak zrhneme. Kam? Ale zase nesmí být tak jistý. Hele, 77. On se, možná se nás vykašlal a šel úplně jinam. Už nemá šanci tady, že jo? A hlavně když neví, jak se sem dostat, tak to je těžko. Minule, když jsem ti to říkal, tak jsi taky nevěděl, že jo? No, zase se přibližuje, ale... Jako kdybych ti to neřekl, tak... furt jako tam bloudíš. Ještě tak. na nás nemá. Prej. Říká, tady dám ještě pas. Hej, čtvrtá pas, jo, tak pohoda. Vendali. No? Máš ho prej napsat jako hosta. Okej. Jo, slyšel jsi to? Kam je tam? No, padnu do pasti! Pas. Vidíš ty oči? Je jo, tam! Vidím ty oči. Přibližuje se! Cčko, no, rychle, cčko, kámo, rychle jdu tam hodit další past. Dvě pasti, podle mě teďko dál. Ne, jednu. On je tady, on spadl. Nice, on se vrací. Dole, kam, kámo? Dole. Past, dělej, spavni se. Položil jsi? Ne! Už nemám. Jo, další pas tady. Kámo, už jenom podělaný dvě hodiny. Neříkej mi, že to nedáme. To musíme zvládnout. Blíží se! Je tady, pozor. Je v trapce. Kámo, běžíme, pojď! Ne, kámo, jsem nahoře. Já běhám, kámo! Zrám. Já utíkám. Kámo, rychle. 50. Kámo, to nejde. 60. Neříkej mi, že jsem ho odehnal. Pojď, Vendali, tady, pojď. Za tebou. Pojď se doma! Kámo! Běž do hajzlu, on jde furt za mnou ten cápek a on jde za ním ten pavouk! Já jsem v křoví a jsem ve tmě. Já zrám. Jestli někdo zapnul night vision, nevím kdo, nevím kam vůbec jdu. Nevím kde jsem! Já jsem v tom kostele zase, kam jdu nahoru. Kámo, on tu kolem mě probíhá. On mě prostě nevidí. Já tu čupím v křoví. Kdo jsi zasmál? Já se taky zasňuju. Ne, pavouk tu chodí kolem mě. Kámo, já tady dám tu past. Prostě čus. Já jsem se doma zase dostal nahoru, čus, prostě, nazdar. Kámo, on třikrát kolem mě prošel. Kámo, dali jsme to! Yes! OK, Survivors Victory! Jo, čím tam stojím? Já si úplně taky. Hej, dobře jsme si to dali, no jo. OK, to už bude všechno z tohohle videa, doufám, že se vám video líbilo, pokud jo, určitě hoďte like, určitě se kouknete Grindrově na kanál, který jsme točili z té minihry, jak už jsem říkal, jak jedno video, a myslím si, že to bylo vážně super prostě. Nicméně, to už bude všechno, já se vás těším u nějakého dalšího videjka a čus. Čus.